Tak čau, tady tady je Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u parkour mapy, tahle mapa ještě byla pro Zekira, ale už víte, co se stalo se Zekirem, takže no, tuhle mapu jsme jednou natáčeli a bohužel se tenkrát server hrozně lagoval, takže je teďka točíme po druhý, tak jo, čeho si pouštím stopky, počkej, tak ještě. No. Dneska máme čtvrtek, 23. srpna, teďka jsou 3 hodiny odpoledne a pojďme ještě tak přečíst cedulky ještě, ne? Nebo... Také přečti, když to uslyší v tom videu, takže... Ok, takže o mapě, takže... Ahoj všichni, to jsem zase já. Vojta alias Roxík a mám tu pro vás další parkour mapu. Tahle se jmenuje Koro a Zekir v zimě. Je to zase Large Bion svět, aby bylo kde stavět, tak doufám, že celá moje mapa bude líbit. Stavil jsem ji něco kolem 5 hodin, je celkem dlouhá, ale vůbec ne těžká. Hodně se taky budete za parkourem přesouvat po kolejích, tak hodně štěstí. Byl bych zase rád, kdybyste do videa ukázali seed, děkuji. Tak už tak napiš, prosím tě. Jo. Tak, tady máte ten seed. Stavba mapy začala 30.3.2017-16.07. To je zatím vše. Pravidla. Game od 0, peaceful, neničit bloky, neničit mapu, nepokládat bloky, užít si mapu, číst všechny cedule, dokončit mapu, natáčet svůj výkon bez střihu. Ať okay. Vám tu není zima. Spawn 30.3.2017-16.06. Stejně vzal ty věci. No kulík, právě proto. Svetr, kalhoty, sněhové, to se mi hrozně líbí tady to. Mně taky ty, o to je úplně jako... to... Jo, jenom mi řekni, jak se dělají potom waypointy. No. Jsi spawn pointy? Jo, no. A to mi to tak šlo. Jo, mám docela hlasitou klávesnici, on asi už slyšíte. Takhle to chci, takhle a tam to samozřejmě tam nebude. Takhle tady to napíši samozřejmě bez té tečky. Lomítko spam. Jo, já myslím, že ty jsi mi to už psal na začátku. Jo, vím, že. Chápu, že to hráš poprvé. Já to zkusím. Já to mám i s shaderem, takže to vidíte celkem pěkně. A se tady dá hnedka spampoj tady od těch kolejí. Nějaký. A co pak tu máme, takže takto, aby se vám rozpumpovala krev v žilách. Teď vás čeká první úsek po kolejích a poté teprve začne pořádný parkour. Ta trať má něco kolem 200 bloků, vozíky. Tak schválně, jak to pojede teďka. Uvidíme. Teď? Tak jde. Mně to jede dobře, co to bude? Jo, jde to. No, dá se to přežít. A teď se to možná, teď se to trošku seklo. Co říkáš? Teďka se mi to trošku seklo. Té jedné torčky. Ale jako tím to, mě to přijde, to jde docela v pohodě. Jo, jo. No určitě líp než minule. No to určitě. Pak tu máme, jsou určitě jasně vozíky, takže vozík zničit. Proč se neničit ten vozík instantně? To nevím, to jako by mohlo. Tu máme, tak vítejte, teď konečně začne nějaký pořádný parkour. Je to celkem dlouhé, tak se připravte a hurá do toho. Jo, počkej, spawn point, ne? A co dáme za chvíli. Tady třeba. Tak jo, tak ještě, jestli chceš, tak běž napřed. Ale skáče se ti líp, ne? Jo. Hop. Já si myslím, že minulé to trvalo 3/4 hodiny. Já si myslím, že teďka to možná bude rychlejší. A já jsem spadl. Igor, ty to řekneš a spadneš. Ale jako furt jsme tady poměrně rychleji, než jsme tady byli posledně, tady v tom úseku. To určitě, ale my jsme měli ten delší. Skáču, dobrý, skáču dobrým směrem, jsem se takhle skákal na druhou stranu. Aha. A ty, tak tady to mě bude hodně dlouho, teda, než to skočím. Já nechcípl, takže udělám tohle. Páně, řekni, jak rychle se ti to načetlo. Co myslíš? Jo, ty jsi nezabil. Nezabil, takže jsem to vyřešil game mode. Ale tak se zase dej zpátky na nulu, ne? Tak, jo, už mám na nulu. Jsem na nule, já tady dám ten checkpoint. A když tak tam prostě já tím zničím ten blok, protože ono to tam je posunutý a ono to je, ten blok by měl být o jedno vejš, protože teďka se vlastně nedostaneš.
Jo, no zničím. Okej, okay. Víš, jako se tady budeme potřebovat, když máme ty spawn pointy, a než už to tady je. Se to hodí, ne? Jasně. Checkpoint. Yeah! No by to možná ani nemusel zamrznout, když tady jsou ty torčky kolem toho. Já vůbec nechcípám, jak mám ten feather fallage. Já jo. A dal jsem si tady spawn point, takže to je dobré. To je Goro, ty chcípneš a máš i feather falling, co to je? Já nemám feather falling, já už jsem to ztratil. Já jsem se tam kill. Aha. Já to někde tam dole u řeky. Aha, já to furt mám ten obliček stylový. Ne. Shit. Možná bych to skočil. Teďka. Ale já taky mám teď chcíp, takže. Ale teď uvidíme Gora letět. Já viděl jsem to ně... Jo, ale, ale letěl jsem. Akorát se jdem dolů. Goro, to až uvidíš na videu, to bylo tak vtipný, ty vole. No tak. Proto jsou ty pohledy. A no. Ty vole, tak co tohle to bylo. Oh fuck. A. O, ani se nezabiju. Tak se teleportuj na mě, když tak. Ale já tě schodím. No právě proto, tady to je rychlejší. A hop. No, já si radši nastavím ten spad. Point. Známe se. Tak jo, teď nevidím v těch shaderech bílej blok, no, tak... Oj. Já neskočím ten jeden blok, ty kráso, že to skáču asi na po desátý. Ježišmarja, nemůžu umřít. Tak si sundaj bodky a budeš umírat hodně rychle. Možná to je rychlejší než ten game mod. A já chci mít ten stylovej obleček, že jo? Ale já si to sundám si přece jenom je to stylovej rychlejší. Obleček. Tak já ho dám tobě. A na co? No, ty já ho stejně moc dlouho mít nebudu, jestli to pojde tím a tím stylem, takže... No to asi ani nemačka mezerník. Takže, s bohem věci, já si nechám jenom čepku, jako správný voják. Jo. Co to bylo, ty vole? Něco o čepici? No. Please select your current world in the multi-world screen, OK. To je vlastně ty minimapy, to jsem nikdy nepochopil, co to je. Jako rozumím tomu, co se vám píše, ale jako nikdy jsem nepochopil jak, jako, ty vole. Jo, můj dead point, ten potřebuji vědět. Yeah. Fuck. Co se stalo? Spal jsem, jak jsem neměl. No, to ale je Goro, rychlejší, on se spomněl, já měním názor, že to bude rychle, jo. No. Já nevím, jak dlouho natáčíme. No, 8 minut teprve. 8.06, 8.07. Chcípni. Au. To je mě poškodil můj vlastní dead point, lol. Cože? No prostě jsem šel do toho pointu, kde jsem chcípil a ono mě to zranilo. What? Tak to se schválně mrknu potom na video. Se koukni. To jsem schválně zvědavý. Lidi byste to už viděli, jo. Hele, mám svoji čepičku zpátky, tak... Tak pojď rád. Sem. A vel... Goro. Hele, 8 minut, no to je dobrý, to je pěkný a já neumírám. Cípni, hele, králíka ho zabiju. Neho. Je. Yeah. Mně se to buglo. Shit. Yes, ty kráso. To jsem to ale přešel, tak jsem asi střelil, ty vole. Kdybych to, když tam skočím, Goro, tady, že bych to přešel. Já bych měl chcípnout, ale nějak neumírám. Aj. A já jsem umřel, ale trochu jinak. Jak? Takhle, no, že jsem... Že mě to odpojilo. Ježiš. Tam už vidím další koleje před sebou. No já je nevidím. Jsi vůbec kde? Já jsem... Jak jsi? Jo, tak nejsi tak daleko, jak jsem si myslel. No. Pomáčku se blížím zhruba k polovině. Je, mě to odpaluje, teda odpaluje, odpojuje. Jak to si tě prostě daří? Já nevím. Se kouknu, jaký mám připojení. Ale teď mám plnou čárku. No právě proto. A kde jsi?
Já skáču. Jo. Tady si dám lidi další, to je. Šup. Ale teď dám to jede. Ještě... Kurník. Ty jo, dělej, jsem to mám přeskočil vedle. Uj. Jsem za tebou. Čekej, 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 já se tady dám spampojit, ať se neschodíme. OK. Můžeš? Hop. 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 A jsem to nevytočil. Hop. Yeah. Počkej, jaký stěny mě tam. Šup. Ty máš furt ten kreativ? Ne, teď už si zapnu survival. Já jenom, že potom lidi neříkají, že cheater, že máš kreativ, když máš kreativ. No, cheatu. Jako když jdu na ten stejný blok. Pravidle bylo mít game od 0, tak jak to. V podstatě je to proti pravidlům týhle tý mapy. A tady jsou dva bloky za sebou. No to je ono. Jak. Oh shit, já nechcíp. Goro záchranář. Goro to skočím. A kousíček zatím ten. To byl boss, takže. No, to je takový kousíček reálně. Hele, natáčí na 13 minut, to je zatím pozitivní. Já mám 11. Aha, tak 11, já jsem jenom mám. Koukejte, Goro to přeskočí, přeskočil to a... Je tam nějaký výpust vody? Ne, jsou to akorát koleje. Tak počkej, tak mi jak sobě portní. Čeká vás další trát, tentokrát něco kolem 500 bloků dlouhá. No. Dominik na Goro, ten abych se portu dolů. Dobrý iglu, den. Tady jsem vám předělal, co tam vše bylo. Kde je to iglu? Jo, tamhle už ho vidím. Tam na kutu toho kopce. Tamhle já... Jo, tam by něco mohlo být, ale proskoumávat to nebudu. Však tady je v té truhle, však tady píše, tam předělal, co tam bylo, že jsem už mrknul, co tam je. Tady v té truhle. Aha. Tak. To zlatý jabko bych si vzal. Jedem? Počkej. Jedem. Aj. Tak, takže další kole, tak. Je? Ale když teďka chvilku pojedeme, nedáme si tady takhle miniaturu. Jo. Tak, F2, tak, tak já... Tak tamhle můžete tak já... po levé straně vidět iglů někde, teď to je tamhle můžu zaměřit. Tamhle je u toho kopce. Jo, tamhle. Tak já mám ještě tak miniaturu už. Ne, nechci. Jo, já tě už. No, to by taky, tak to nech. Ach, teďka byl malinko bug, ale dobré. A tím to jde v pohodě. Nech... Musím zaťukat, zatím to jde krásně. Taky nemáš nějaký problémy, ne? Furt jedeme. A už vidím konec, za chvilku tam jsme. Pravdě, 500 bloků by člověk řekl, že to je teda trošku dál? Hele, už jsme na konci. Jo jo, vozíky, takže zase zničit. A uklidit. Ježiš, já jsem spocený. A zase pokračujeme dál. Spawn point. A jdem. To je taky tak dneska u vás takový vedro. Ty to určitě skočíš, já ti věřím. Jo? Koukejte na to, skočí to. Ty lidi, taky je u vás dneska takový vedro. Aha. Jo, strašný. Ty, já jsem držel shift. Tak rozkákej já. A jo, skáču. Yeah. No, vidíte, mě se sněje a sám tam cípne. No jo. Já jdu na správnou stranu. Jo, asi jo. No, od kolej musíš jít. Mám od kolej jdu, no. Ne, zase jsem, jo, chcípl. No, jsme na začátku, takže jako... No, moc možností kam jít není, tak kdyby bys... Ty vole, já jsem se netrefil na ten blok, já si prdel. Já jich to skočil, ale netrefil jsem se na blok, vážně. Aj. Chcípnul jsem, fuck down. Cože? Jaký to se fakt dám, no. Nebo co? No, jakože jsem chcípl. A co jsi to řekl, nějaký fakt dál, nebo? No, to je něco jako kurva spadl, nebo něco jako víl. To asi něco zprostýho to prostě. No fakt vím, že je kurva určitě, ale...
Downy, myslím, spal, no, nebo kurva jestli... se neřekne fakt, to se řekne trošku jinak, ale... No ale je to sprostý. No. Musíme si dát pozor, protože YouTube zavedlo friendly, takže... Musíme si dávat pozor na sprostý slova. Prej stačí třikrát, aby jsem řekl něco sprostě ve videu a smažou kanál. No, no ale... Což to abych mohl smazat všechny svoje parkour videa, ale... Zatím to dělat nebudu. No vodko taky, ale... Tam jsem se na začátku snažil ještě být trošku slušný. No ale to nejde u vodka. Nejde. Tak když jsou tam ty blbí... Ty tě tam vždycky trefí úplně dementně. Co? Já jsem si nedávno zahrál vodku a nechtěj tě vědět, jaký rage jsem u toho mě. Ne, zase jsem chcípl. Ta nechcípl. Ty vole! Kurva, neskočím třeba jeden nahoru, ty, ať jsem to vždycky dával, to vždycky ze kyrstěního problém, ne já. Jako what the fuck, co to zase je? Co tam děláš dole, skákej? Ah. No já jsem neumřel, víš. Tam, tak se i kill, máš rychlý. Jo, to bych mohl, no. Místo toho kreativu. Ah. Kurva, reá, kde to jsem? No tak, kde jsi dal naposledy spawn point? Jsem chcípl tamhle, takže já musím tam. Tak to bude na dlouho. Zase se nechcípl. Po ty province, já jsem tady na těma kopcela, takže... No, já nejsem ani ještě za těma kopcema. A taky za nima nejsem, já jsem doprve v těch kopcích, takže... Je. Yeah. Dominic fell out of the world. Oh yeah. Ale teď nechcípnu možná. Možná? Uvidíme. Teda uvidíme to v chatu, ale... No to by to bylo vidět i na videu. Já to uvidím v chatu. Hele, hele, no. Opsa, ty vole. Kurva, jsem držel ten šik, co to bylo. Moment, já mám zprávu, čili já si musím přečíst tu SMS-ku, co mi to někdo píše, kdo mě zase otravuje. Práce. Že to je někdo z práce. Ne. Aha. Proč mi Otuško píše, že v Jablonci otevřeli novou prodejnu? What the fuck? Fuh, tu prodejně jsem byl akorát jednou, ty vole. Proč se s ním otravujou? Počkej, jakým směrem mám jít? No jo, vidíš. Tam bylo to stoupání nahoru, takže musím jít tady tudy. Ale jako what the fuck, proč se Otučko píše, že v Japonci otevřeli prodejnu, ty vole. Fuh, je tě Kaminskýho, která je navíc na druhou stranu ještě ode mě. What the fuck? No vidíš, aspoň víš o novým obchodu. Jo, jeden tady mám 200 metrů, tak budu jezdit přes celý Jablonec. No. Než tak se někdo jenom spojí to číslo. Fuck. Proč se dáváš ten kreativ? Protože mi to nebaví furt se killovat. A je to rychlejší? No to nevím, co je rychlejší. No to vyjde tak na stejno. Šipku, enter, respawn a jsem tam. Počkej, kde jsi vlastně ty? Skáču. Jestli chceš, tady máš moje souřadnice. Chatu. Jo, dobře. Proč se skáču za chvilku? To já tady to vypadá docela pěkně takhle jinak kolem.
Raději, že bychom si pustil shadery. Ježišmara, nechtě vědět, kde já jsem. Jak to mám vědět? Na začátku. Úplně? Skoro. Co je skoro? Já nevím, tak... Tak já nevím, kolik to může být bloku. Jako počkej, jde jenom začátku. Na začátku, jak byl ten úvod, tak jsme začínali, nebo? Ne, tam jak jsme začali teďka skákat. Je tam? No ještě před, jakoby před tou vyvýšenou, no. Jsme docela daleko. No nic, já dám zase den. Ty máš šedry, tak ať něco vidíš. No, tak. Já už se vidím pomáčku, jak to zatáčí tam vzadu. Myslím si to vybavili, když jsme to hráli poprvé tu mapu. Tam byla taková zatáčka. Teď moc ne. A jaj. To je jedno, tak prostě se k ní blížím. A tady se vám spampovím, protože tady na ten skok si nevěřím. Ježiš, Majra, teď si musí fanoušci moji říkat, co jsem to za debil. Proč? Já neskočím tady jeden blok, blbý. No víš, to, já teďka skončím na tohle, tady mám 4 bloky. Přeskočit, tak dal jsem to. Fuj. Dobrý, na třetí pokus. No lidi, je to špatný. Ale točíme teprve 20 minut, takže jako vlastně myslím, že to... Kále se nepamatuju, pak myslím, byla ještě jedna část tady potom, takže... No. Goro, nechci říkat, ale asi se k tobě dostanu za hodně dlouho. Proč myslíš? Protože jsem furt na začátku. Tak se ale ty spampuj ty, ne? Kam se dostaneš? No já se většinou dostanu na to úplně stejné místo. Tak se vám dej spampuj, já to nemusí skákat od toho začátku, ty vole. Teďka kde jo. Budu? To si děláte srandu? Ty, já už jsem byl až tam u té lávy. Fuck off. Fuck. Ale tohle to si myslím. Hele, už. Co? Fajn. Musíme všichni fandit, ať to dám, tyjo, tu ten přeskok. No, dobrý. Jo, dneska jsem psal sváně Zekerovi, ne, jsi už viděl nějaký to video a říkal, že neviděl a ptal jsem se ho, jestli si myslí, že ho dobře nahrazu, tak řekl, že neví, že to máš posoudit ty. Já? Jo. Proč zrovna já? To nevím. Ale řekl jsem mu, že nejsem moc dobrý builder, ale říkal v pohodě. Fuj, já jsem spocený jako kráva, ještě ten, do toho ten parkour. Ty, já se trefím do vody, takže nechci, uděláš si prdel. Já mám tady 3 větráky normálně. Ale prozkoumali jsme tolik mapy, no a zatím jako... Tohle jsem přeskočil, no, takže zatím super. Ježiš. No, já musím konstatovat. Musím konstatovat. No. Co? Co to je za zvuky? Jaký zvuky? Že bych tady měl ptáka v pokoji. Ne, to je větrák, aha. What the fuck? Ne, to je vosa do piči. Kurva, hoši, já to jdu zabít. Tak teďka by se hodila webka, ale tu já tu jenom. Ale točíš, ne, furt? No točím. Tak. Tak hoši, teďka mi něco štípne a vám tady můžu vám video. Ale... A kde je ta vosa? Máš ji někde kolem sebe? No se jo. Jak asi, tak snad víš, kde je, ne? No řešit ji nebudu zatím. A zatím mě zabíjí jenom v Minecraftu, tak je to dobrý. No.
spadl, vypadl ze světa. Má možná odmítne. Tak ty si máš otevřený okno, tak jo. Časem. Ty vole! Okilovatý teď nechci. Kurva, už jsem byl tak daleko. No, já jsem furt na ty stejný, no. Já jsem se posunul asi jenom o 30 bloků, no, takže jo. Vidíš, to je pokrok. No. Za kolik minut? Za 5 minut. Tak času dneska dost. No. No to se dnes aby jsme tady necivěli hodinu. To ne. Chcípni. Ježiš, já nechcípnu ani kdyby, já se udusím. What? Jako ve vodě. Ale tomu se říká utopení. No ale jako udusíš se, že jo, z té vody. No. Co? To bylo hodně dlouho trvat, kámo. No to je pravda, to bych mohl urychlit. Nechceš si kill? Bys měl rychlejší. Vypadl ze světa. Takže... Tak já za chvilku budu v dalších horách. Počkej, ty už si ten parkour dokončil, nebo ne? Ne. A už jsem za to zatáčkou, takže už skáču dál. No tu se nepamatuju, tak... Ale poslal si od Lidla. Tak vidíš. Ani to tak dlouho netrvalo. A nebo bude souboj s ní, to uvidíme. A já za chvilku chytím rajč, tyhle. Tak aspoň bude sranda. No to bude ta sranda. Já už jsem byl tam auto jako chci. Nebo nám odlítla doprava, kurva. To je nejdřív byla vlevo a teď je vpravo, co to je? Počkej, není v počítači a to by byla down už. A víc by mě asi pobodalo, takže. A když si necháš, tak právě v klidu. Třeba já už dělám furt jedno a to samý. Kill, kill, kill. Tak chci já vej spampuje ty. Třeba na myslíš, každém bloku, že se je nedávám? Třeba na každém bloku to je jedno. No to je jako kdybych na každém bloku dělal kill, což dělám teďka. A ještě je to delší slovo. Šup, šup, šup. No. Ježiš, to moji fanoušci se musí fakt chytat za hlavu, co to je za... Co to je, kurva. A dostal jsem se aspoň za tu vyvýšeninu, jak se tam zvedá. No. Ani to ne. Jo, i když jo, ale jenom malinko. Vlastně jsem na něčem mezi. Tady jsi teďka v té vyvýšenině. Počkej, skoro. Neskáču na hru zase zpátky. Lidi, já se asi zabiju. Já začal skákat zpátky. No počkat ty vole, to je. Vydržte. Jak zpátky, tak tam no, zase jako, koukám. Jako že jsem začínám skákat jako zpátky na začátek místo dopředu. Ty píčo, tam je ta zatáčka. Já jsem se fakt vracel zpátky teďka asi 300 bloků, nebo 50. Počkej, to ten parkour je takhle velký? Vlastně já už jsem teďka zase viděl tu vyvýšení, už jsem si říkal, what the fuck, to tam klesá, to si nepamatuju, jsem mrknul na mapu a vidím, že se blížím zpátky k těm kolem, po kterých jsme přijeli. No hoši. No počkat, ale, počkat, tak kde to je špatný. Kde já jsem byl, tam jsem padal do té vody, tak víme tomu, že jsem byl možná někde tady.
Čupičo, jsem se vracel takový kus, jo, a to se si to ani nevšim. What the fuck. Počkej, já jdu na jich diamanty. Proč? Pojďte rozkákat, ne? Jo, to bych mohl, no. Vlastně, no, já když se dám respawn, tak mi to vždycky spawne otočení, no, takže vás to asi neuvědomil. Dobře, jak já chvilku budu dalších kolí, tak pak tě již tak budu sledovat. Ježišmajera. Co? A já nechci tvořivou. Nula. Tak. Jakou hra o přežití. Jakou zase tvořivou? Upřímně, Goro, vůbec nevím, kde jsi. Já? Běžím se k dalším kolejím. No jo. Já jsem u těch prvních kolejích zatím, takže... No já jsem se k ním teďka úspěšně pomáčku racel asi 100 volků nebo 200. Lol. Prostě, protože já když si dám to, ten kill a dám respawn, tak jim spawnil otočený o 180, takže já jsem se jako vyspawnoval otočený směrem zpátky, já jsem si to neuvědomil. Takže já jsem místo dopředu no, skákal zpátky. No. No, dobrý. Tak já jsem u kolejí. Králíku, pojď sem. Další checkpoint a další trat, tentokrát asi 1000 bloků dlouhá. Tak já se o to podívat. Na co? No tak skáčeš. No tak to, to máš co dělat. Takže já se musím kill, no. Kaž prosím tě, kde seš? Tady. A my se to nevidím, vydrž. Myslím, že to uvidí za chvíli. Yeah. Tam je ta vyvýšení, já už vidím koleje. Jo, tady seš. No, no, už nejsem. Poj. Co nemůžu skočit vlastně, asi tamto. Tak si tady dej spam point. Si tam doskočím. Já myslím na ten blok předtím. A na ten, ať si dáš spawn point. Myslíš na tu ten? No, tam se dáš spawn point, nemusíš skákat furt tamto. No. Tak. No. Si až srandu, ne. To je prokletej blok tohle. No, vidíš, taky tě spawnoval otočený směrem zpátky. Já jsem si to neuvědomil, takže já jsem prostě skákal asi 300 bloků směrem zase zpátky k tobě. Jo. Ale víš co, jak dlouho se s tím morduješ? Nevím, asi 10 minut. Tak pojď, ať už bys to měl skočit. No, vidíš. Dobře, jak já tě ho tam ještě nechám. Tak pojď, Kejla. Víš, že to nemusí psát, to stačí šipkama nahoru dolů. Jaký máš šipkama? A jak máš šipky vedle numerické klávesnice, tak máš šipky nahoru dolů, doleva doprava. No. Tady si zmáškneš tlačítko, který píšeš příkaz. No. A teďka, když budeš mít šipky nahoru, tak tam pojď mi ty různě ty příkazy. No. A nemusíš je psát. Silně jenom najdeš, máškneš enter a máš to. To je kouzlo, viď? Je, no, no je. Tak ještě mi dejte 2 hodiny a bude to. A skočíš o blok dopředu. A pojď. Počkej, to bude dobrý. To není tak daleko, no to je 2-1 nahoru, to je v pohodě. Zrovna tady to no skočí. Pro mě ne, jsem totiž parkour mas. Tak to počkej, co bude tam vzadu. Kámo, rozbíháš se tu vůbec? No já jsem, co myslíš, že dělám? Tak. Jak dlouho vlastně natáčím? Aha, 34 minut. Tak pojď. Nechceš to mít hodinu, tak pojď. Pojď, spam point. Aby si trošku... Tady spam point, nespadneš.
Jo. A vidíš to? No, vidím. No, teďka si dál, teďka jsi docela posunul, kámo. Aha. Sakra, jde to sem. No dole, kde jsi zdal ten spawn point, tak si pojďka game mode a pojď si vyletět, tady je ten blok, na který jsi byl. Jo. Je to tady ten označený. A na něm si jde ten spawn point, to je neví. To je trošku nevýhoda těch šipek, musím si uvědomit, který příkaz chceš použít. Když jsem i párkrát z toho, jsem si dal spawn point tam, kde jsem nechtěl. Ještě spawn point? Počkej. No žádný počkej, pak zpěš dole. Až se zabiješ. Až udělám progres, to musíš počkat, až udělám progres. No tak tady už máš progres. To jsem myslel, že to bude kratší než to minulý video, tak to jsem se trošku mýlil. Ale víc. Dáš to, pojď další spawn point. Co je? Koukám. Koukám, no. Ale to je dobrý, to dáme. Jo? Počkej, ještě jsme u té zatáčky, co? A za chvilku bude. Kurva. A teďka kde budeš? No někde úplně nevím. Takže seš. A dáme seš. A to ti říká, co máš ten spawn point. No. Teďka musíš tady zase skákat znova. Ale to už znáš, takže už píšek na to. Tady ty bloky. Ja, jo, to jo. Nechci si dát spawn point? Ať máš aspoň nějaký progres uložený. Moment. A moment. Když řekneš moment, tak hnedka spadneš. No prdel. A vidíš to, nemusíš to skákat co jíš, můžeš jenom pár bloků. Tři. To je přeskočíš najednou, musíš na ten vedlejší. Cípí je. Dobrý. Tady to je. Já se napiju. Tak. A koukáš. Fuck. Tady jsem. Jo, tamhle. Taky se taky ti to zmátlo. Jo, no. To je dobrý. Ale je. Fo, já jsem si napít. Já s tou fošku asi brdu. To jak mám spocenej zadek, jo. Máš koženou židy, ne? No bohužel. Ach jen. A nepochopím, proč dělají kožený židle. No aby si umřel. Asi jo. Ale já mám jako prostě klasickou kuchyňskou židli. Ne, já tam mám ještě ručník naštěstí, ale. No já tady mám klasickou kuchyňskou židli. Prostě s tkaninou. A jsem v pohodě. No, dobrý. Tak pojď spam point, než zase spadneš. Ale. Ale ti to připravím, že spadneš. Spam point, dobrý. No, máš tak. Ale je to dobrý, hoši. Teďka pojď, teďka nemůžu. Níž. Nice. Teďka cítím, že to bude pojď další. Pozitiv. Další, ale teď kámo. Jsem udělal try. Počkat, já, mě napadla jedna věc. No pojď spawn point, kámo, už spadneš. Už jsi daleko zase. Já totiž mám F5, jakoby ten pohled víš jaký. Tu ten. Jaký? No ne, ten jako, jak se loučíme, ale ten na záda. A jako s tím skáčeš celou dobu?
Ne. Teďka jsem s ním skákal chvíli. Hele, zatáčka. Po 20 minutách. Počkat, kolika bude minutový to video? Teď už máš 40. Čáš prdel, ne? Ne, 40-19, 40-20, 40-21. Počkat, kolik mi to se vyžrval místa? Dobrý, moc ne. Kolik? No, 7 GB z 49 je zatím dobrý. Ty jsi nekoupal ten terabajtový disk, jak ti Zekir posílal? No, na to jsem lehce zapomněl. Takže budu muset ho koupit. No právě. Jako tady to ti nebude proto stačit. Ještě jak jsi nainstaloval tu GTA 5. No právě. Ano, instaloval se rychle, což jsem se divil. To je jako jo, ale on spíš to místo, jako je ti se zhrál 80 giga. No. Je, ty vole. Věřte, že natáče v tomhle vedru jak chcípnutí. Tak pojď. Ale by to není zase tak daleko. A to je tamhle. Kde jsi? To nevím sám ty. Dobré. Mám za sebe noc. To je další spawn point. Jo. To musíš naučit používat, protože jinak to vždycky ty mapy budou hodně dlouho trvat. No i bez toho spawn pointu to trvá dlouho. No ale, jako jak ti říkám, když se máš... tak to přeletěl. Ale jak ti říkám, jak si máš dávat, jo. Jsem nevím, jaký jsi teďka dělal progres. Pej, ta vyvýšení na už ani není vidět. Chcípni. Však už chcípos. Ale já to nevidím. Jo, už jo. No, co to teď bylo? Proč mě spěcháš na to? No. Ach. Ještě mi dejte hodinu. Ještě hodinu, jo. No, byli už další videa na mým kanál, takže lidi jsou zvyklí. No. No, jestli to ta hodina bude. Jestli se chceš vejít do hodiny, tak máš posledních 18 minut, takže. Jo, do hodiny, jo. Tak pokud jen tak to chtěl, ne? Já jenom, že ty jsi natočil 43 minut už, jo, takže. Chtěl, no. Ajajaj. Nice. A trvá ti to nějak dlouho, než se respawneš? Jo, trvá. Taky mám jednu čárku. Ach, tak jdeš. Už? Ou. A tak chránil jsem tě, jak jsem na tvojí spawn point, že tam ten máš blbě nastavený. Protože tě to spawnuje ve vzduchu. Takže nový spawn point si dej. Kde? No tady jak jsi na tom bloku teďka, jak jsem tě portl. No ty jsi mě portl, to ani nevím. No nevím, že jsem tě teďka zachránil, že takový jsi tady padal ještě hodinu. Není šance, jak tady toho, přesně ho máš blbě nastavený. Jsi zdolal se na kraj bloku a on tě spawnuje po bloku vedle, takže ve vzduchu. No asi jo. To je trošku nevýhoda, no. Musíš se dát pozor, kde si ho nastaveš. A vidíš, tam jsi v pohodě. Spawn point. Teď zase spadneš. Moment. A, já to spadne. Vím. No víš to, už vidím koleje, takže jsi tam. Spawn point. A jsi říká, co brzo. Dáš. A říkal jsi to už asi před 5 blokama, co dáš. No. Dneska, jo. A, tak.
Tady já bych si ho třeba každý 3 bloky jako. Ty vole. No, on se strefil do té lávy. No, on tam skončí za chvíli. Chceš ji polejt? Nemusíš. Teď je to jedno. Ale já ji stejně poleju. Ježiši Majra, s tou jednou čárkou mě jebne. Takže já se chvilku počkám, se ti tam čte ten svět. Taky. Šmaru. Fuck. To je asi nejdelší mapa, kterou jsem kdy jel. Takže mi to zrovna dneska nejde. Spam point. Děkuju. Ach, pojď. A chvilku jsou koleje, takže tam si trošku odpočneš. Jo. A už ho vidím. No je tak, tady za tou řekou, tak na ní už to je potom, takže. Akorát se dostat tady za tu řeku. Fuck. Ale mám víc čárek, nemám. Ale si tím, že hraje přes tu Wi-Fi. No, ale je zajímavý, že na ostatních serverech mi to jede v pohodě. Na Let's Buildu, na Large Biomes i na osvobození. Nevím. Uno momentám musím z toho na záchod. Doufám, že se to nepřeruším. Víš, tak je to 46. minuta, OK. Jich je dělat aspoň jak to, abych tak potom střihnout. Já si létám, já se vnáším. A zatím se mrkneme, co tady je za bloky. Tohle je v pohodě, dobrý. Ale jo. Co myslíte, lidi, skočí to nebo ne? No, já bych byl schopný, ale tady tomu nevěřím. Já se ani netrefím. Dobré. Dobrý. Dobrý. Počkej, ne? No, uvidíme. Jo. Dobrý, už by to mělo být. To se chtělo vysrat, ne, ty vole? Už je tady. Hello guys. Už jsi zpátky? No už jo. Ale přerušil jsi nahrávání, ne? No já ne. Dobrý. Teda já o tom nevím, že bych ty něco přerušil. Tak svítí to červeně nahoře, ty FPSka. Jo, svítí. Takže ne. Dobré, tak jo, na druhou stranu. Kde jsme? Tady takhle, jak jsou ty dva bloky. Na druhou stranu, taky si dělal tu stejnou chybu jako já. Začal si skákat zpátky. Ne, myslím si, že to někde tady v tom místě stalo taky. Právě. To je nějaký asi magický, ty vole. Spam point. Je, koleje. No vidíš, tak pojď spam point. A je to doskáču. No nevím, jako, nechceš si to vážně uložit? Počkej, já si musím napít vrát se z toho pod tím jak bláze. Ale proč mi dělá ten spam point, když se stále staví? Jo. Sorry za to, že jsem tak neschopný, ale... A se časem naučíš. Všem, jak to ze Kirovi ze začátku nešlo. Časem se naučíš. Budeš mi třeba nějakou 10. 15. mapu za sebou.
Možná i dřív. Chtěl v podstatě tvoje první mapa. A minule se počítat nedá, že to se lagovalo. No je. Takže časem se to prostě naučíš, to chce jenom prostě dostat do ruky, no. Vědět prostě, rozběhnout se, nemusím se rozběhnout. Hele, dobrý, jsem si vzal žrádlo a chlast a jsem hned spokojený. A vidíš, tak už by to mohlo jít rychlejc. Hm? Co to tam zase vrže? Co? No, když tě tam něco vrzelo, tak se ptám, co to je. Moje pucha. A to jsi nějaký robot nebo co? No. Je to bylo takový vrzání, tyjo. Tady jsi spawn point. Sušenka, no. Jo, balkonový dveře mi vržou. Jo. No to bude spíš ta sušenka. Jako na ten kanál, no tak. Já nebudu mluvit. A počkej, hele, už tam skoro jsme, to vidím jako úspěch. Time set. Hele, řekni mi, že potom už není parku. Nevím, to už se nepamatuju. No i když... A pokud je, tak je myslím už potom poslední část, takže... A ta navíc už není, mám za to tak dlouhá, takže... Myslím, že tady to je nejdelší část. Já bych taky řekl, no. Tak, mě to jako nevadí, jo. Další checkpoint, OK. Další teda, tentokrát 1000 bloků, tak pojď. Hele, jedu. A taky. Aha, ale vysadl jsem z toho. Já se kouknu. Hele, 52 minut to možná ještě dáme. Jo? Já jsem z toho vysadl z toho vozíku. A jim proč já vysadl? Tak jo, já musím game out, nemám ještě jedu. Dobré. Já bych normálně s tím mikrofonem mohl i zpívat, protože tady je možnost, že ten mikrofon můžu normálně vypojit z toho držáku, ne? Tak bych tady mohl dělat karaoke. Tak tady můžete schválně vidět, kolik mapy už jsme projeli, což je docela jako hodně. To je docela extrémně. Extrémně. Kde jsi? Já jedu za chvilku po té stanice. Káš, kolik tam toho je? No jasně, tam už je potom... Počkat. No tak ještě dvě části, ale ty jsou docela krátký. Parkouru. Jo, počkat, tam ještě jeden, tak tři části parkouru ještě budou. Dvě části? Tři. Tři části a dvakrát koleje. A ty jsou, a ty tři části dohromady už mají zhruba tolik, co měla teďka tady ta jedna, takže... No tak to jsem úplně šťastný. A dohromady? Nejde. No i dohromady. Tak jestli budeš často dávat ty check spawn pointy, tak po... Jo, pojď, teďka ti to taky šlo. Už potom. Možná, že to ani tak dlouhý není, možná, že to je ještě kratší. Tak já už jsem za chvilku na konci. Já tam... Ale už jsme na konci. A to pokračuje. Asi dám spine point. Mhm. A tak taky až dojedu. Co tam je na té cedulce napsanýho? A zase další parkour. A jo. Ještě jsi ho dal? Jo, dal. Já říkám ještě, jestli jsi ho dal. No. Přijde o nervy. Čak, tak se ta série dřív jmenovala. Nervuju se. No ještě, že mám při sobě jídlo, to mě zachrání.
Ale kde budu, já budu na začátku. No jasně, ty vole, už jsem byl tak daleko. Padle, jsem se zapomněl dávat spawn pointy. Je. Je. Na spawn pointy nezapomínej, tady to jsou docela obtížné skopy. No, teď jsem zrovna ten spawn point dal. Víš, já jsem byl už tak daleko a zapomněl jsem na to, že teďka musím skákat znova. No víš. Ale furt je to lepší, to ten... než předtím, když jsem se začal vracet. Já už se modlím, aby přišly ty bouřky, sakra. Dneska už mám večer a hlavně zítra mám či píše, takže... Já nevím. Se dočkáš. Já se taky ani těším, snad něco přijde. Ty vole. Ty asi budeš ji natáčet, ne? Asi jo. Nevím, uvidíme, jestli něco přijde taky hlavně. To je hlavní předpoklad. Víš, když tak? To je někdo chodí po střeše sousedovi a bouchá to tu, jak kdyby byla bouřka. Já tady mám kupodil docela klid za oknem, to je takový nezvyk. Ty vole. No jistě, já seš přede mnou, protože já se zapomíná dávat ty blbý spawn pointy. No. Ale, taky jsem dojel. Proč myslíš? Protože jsem umřel. A po druhý. Ale ne, já jsem a si a já už vidím koleje další, takže za chvilku bude konec. Ben? Co by bylo? No. Zase padám jak debil. Ale už bys neměl teoreticky. Zkusil se tě k celé parku, no, takže... Jo, už jsi tady. Ty vole. Si to spawn point, poprav si ho. Teď ho zase máš blbě nastavit, tak se ho oprav teďka. Takhle jak stojíš. Lol, ono už bude 16. Hm? 57 minut mám. Na stopkách. Ty vole, tady to fakt nejde asi skočit. Ale jo, jsem tam, skočil jsem to. Musíš se odrazit až v posledním okamžiku prostě. No. Až prostě naposledka potom běžet a pak se odrazit až na... Tak posled... Tak jak jsem já, skoč. No ale já to... Já ti to... Já to nahraju tuto... Jakoby... Pro tebe celý soukromě, ale pro sebe si to zrychlím, protože to bude lehčí. Ok, to je to jako by vlastně budeš nahrávat dvakrát, jo? Pro mě neupravený. Jo. Což bude teda velká prdel, ale... Tak on potom, až si to... On potom, až si to upravíš, tak teoreticky... To nebude už tak dlouhý, takže si to bude uploadovat rychle. Jo, to jo, no. A tady to můžeš dát třeba přes noc. Tyjo, tak teďka se dobře bukovalo. To se mi teda dobře sekal obraz. Ne, tu to neskočím, já na to seru. Tak to ještě tak přelej, ten jeden blok. No, ono jich tu tři, ale. Počkej, se má několik velký, tady no. Tady jsem. Uh-huh. Tak se nezapomeň dát spam pojít, to tam máš tak uložený. Ježiš, mě se to buguje. Kolik ještě vlastně parkouru? Já už jsem napomínáčku na konci tady té části, už tady mám přece celou koleje, takže... A kolik část ještě částí? Tak by měly být ještě dvě, ale ty jsou možná ještě kratší než tady ta. Jedna určitě z nich je kratší než tady ta. No. Snad to jo. Ty vole. Nikáma se nedostal přes tu řeku, ty vole. Ej, zina. A jak je tady ta celá řeka úplně prostě zamrzla? Celá pokrytá tím ledem? Jo, no. Tady ta malinký kousek. Čum. Čum. Tak čumím, padám. Ach jo. Ježišmára hodina. No, jsme ji překročili, tak musíme rychle. No.
No tak ale jako ty large biomes máme, tak pokud budeme rychlí, tak i za 30 minut a to a ještě nám zbije na ten let's build, takže. A vysvobození již tak. No to nevím, ale. No, jako. Let's build, dejme tomu, že by nám zabralo tak 3/4 hodiny, oba dva díly. Large biomes tak 40 budeme počítat, že to jsme na hodině a čtvrt. Ano, vysvobození nám zůstává skoro hodina, takže jako já si myslím, že v pohodě. To mi už to skákání vůbec nejde. Ale já už jsem na konci, už za chvilku seš tady taky. Čeká vás další trať, nyní asi 600 bloků. No. No. Aspoň doufám, že máš, ale vyložil se ti dobře, tak to. Chvilka soustředění. Pojď další spam point. Ale teď se to bugne. Jo, teď se to pěkně buglo. Tak pojď spam point radši. Moment. No, radši ho dám. A je proto. Čeká vás další trať, nyní asi 600 bloků, aha, já myslel ten parkour, že 600 bloků, to bych ho zabil. Jeď! Tak už jedeš. A jo, jak dlouho? Ježiš, mi točí už přes hodinu. Hodinu, dvě minuty. Kolik mi to sežralo? Tyjo, 11 GB, lol. Buď rád, mě už 24. No, až to budu konvertovat, tak se to zase uvolní, ale... Jo. Jo. Hned až tak pošleš celý to hodinový neupravený video, jo? Jo. Dobře. Sice se to... No, jak dlouho se to bude nahráno, to nevím, asi hodně dlouho. Tak říká, tak to hoď přes noc a ráno to budeš mít určitě. No doufám, že ne 3 hodiny. Co? Tak přes noc může být jedno, kolik si to bude nahrávat. Když to ráno budeš mít. Tak už jsme na konci té tratě. Že tady to je kousek, tam to je kolik? A tam to je kousek a pak už je konec, takže ještě dvě části. Cože, ještě dvě části? Co tu je? Tak, pokračujeme, nyní jste zvládli zhruba polovinu mapy. A už jste odspalnu cirka 2500 bloků. Kolik že jsme zvládli? Cirka půlku píše, ale bere do toho i ty tratě. Takže i s těma tratěma. Ježiši. Ježiši, ty vole, já jsem se zapomněl dát spam point. Game mode 1, letím. Teď už to nejsou vozíky. A už vidím, že máš dvě čárky, takže. No, aspoň že ta. A na Large Biomes mám víc, no, ale nevím proč ne tady a na tom, na Let's Buildu. A tady se ti asi načítá ten svět, přece jenom furt se pohybujeme dopředu, tam jsme v podstatě skoro na jednom místě, takže. Možná proto... Multiworld. Možná proto ti to nefunguje, tolik. Asi proto. Přece jenom jako musíš uznat, že jsme už kus urazili na tomhle světě. No. Tak, tady si dáme spam point.
Tady jsem nechal svoje nervy normálně. Až tak, jo? Což je cílem. Ale furt jsi přede mnou. No. Ne na dlouho. Tam jsi, no. No, nevím. No. Jestli mi to takhle půjde i za chvíli, tak už fakt na to seru. A tady to je krátký. No. Jsi až prdel, ne. Co? Máš čas. Je. Yeah. Co se děje? No, buglo se to. A jo. Ale už dobrý, ne? No. Ale už lidi před náma další kole, tady to je krátky. Já jdu za tebou, tyhle. No vidíš tam, mě se směješ. Tak už přece uvodíš ty koleje. No, vidím. Ale ono mě to spíš znervozňuje. Proč? Aspoň víš, že za chvilku tady no, tu část budeš mít za sebou. Když vidíš ty koleje, tak tě to nutí, abys tam byl co nejrychleji. No, a? No a tím pádem jsi nervní nebo nervózní a chceš co nejvíc rychle to udělat a postereš to. Tak proto máš si spam pointy, abys se potom... No tak tu to neskočím a někdy bych se posral. A máš tam spam point, to... ne předtím? Jo, no, mám. A vidíš, tak aspoň něco. A seru na to. Ale až tak? Jo. Čeká, já to zkusím s vámi skočit, ale... Co to kurva bylo? Co se stalo? Nevím, co to úplně buglo, úplně... Pst. Proč už mi docela začíná bolet ruka, tyjo, z toho skákání. Mě bolí ruka, ale hlava. A však třeba můžeme dát teďka lesbo, to tam si odpočneš. Spíš ten Last Bounce, tam musím taky přemýšlet. Tak a další... Co? Ne, nic. A zase... A další zase... Asi 1000 bloků trať, OK. Ale se aspoň odpočneš. Tam u toho myslet nemusíš. U trati ne, no. Takže tak na mě počkej, tam u toho, já tam za chvilku taky snad jsem. Jo, dobře. Čekám. Nevím teda. Jsi to řekl docela pozdě. Ale já skočil jsem to na druhý pokus. Ale aspoň se jinak čte to okolí. Je tu aspoň něco, třeba další iglu? Tyvo, tak teď se to dobře bugovalo. Je, a bouch do skla. Já si říkal, co to bylo taková dunivá rána. Jedi poslední blok, já jsem tam. Ty už jsi jel? Co? Ty už jsi jel? Už dávno. Aha. Tak já jdu za tebou. Já jsem vlastně úplně někde. No já jsem úplně někde už pryč. A však, já tam za chvilku taky půjdu. A vidíš to, a to si půjdu brečíš, tak se, jak ti to nejde. A už seš přede mnou. No. Asi docela dost jsem před tebou. Já teďka jdu po koleji, takže. Před chvilku jsem byl, takže. Nevím, kde jsi teďka, ty jsi už ještě na konci, nebo jestli ještě furt jedeš. Tak, takže... No, je to tady něco kolem mě zajímavého. Tady jsou kopce, řeka, tam jsou pláně, spousty stromů. Docela zajímavý svět, je docela velký zimní biom. A kdy, že byl ten seed? Kde je ten seed? Aha, on už to ani nepíše, jak by to, kolik tady bylo těch příkazů. Ty tam máš ten seed ještě v chatu, nebo už taky ne? Haló?
Co se stalo? A je tady. Dokonce máš ještě čárku víc. Co se děje? Zase trošku to leko. Fuj. Ježiš, já se budu muset po natáčení převlít, protože... jsem totálně mokrej, jak kam jedu? OK, tady máme další, takže... před vámi se nachází už poslední část mapy, OK. Takže tak na ně počkej, já už jsem taky za chvilku na konci, takže... jo. Jenom si nastavím spine point. A já to stejně poseru, takže... Dobrý, už tě jedím, takže... ty nes... než mě doženeš, tak to bude. Už tak jsem tady, na té plošině. No, takže ty mě doženeš rychle. Před námi se nachází poslední část mapy, takže šup. No právě. A to už myslím byla rychlá tady to, že jsme to i posledně měli, myslím rychle tady ten koncert. Asi jo. Jo, já už vidím konec, už vidím cedulky, takže... za chvilku by si taky mohl vidět. No, ale to je zase taková zamrzlá řeka prostě. Celá pokrytá ledem. To mi to dneska totálně nejde. No, já taky ne, teďka budu skákat zase od začátku. Že vůbec jsem se zase nezastával spawn pointy. Ale vidím cedulky. No vidíš, tak už máš aspoň nějaký motivační. No, demotivační spíš. Proč už aspoň víš, kolik to máš ještě před sebou? No právě proto. A když se budeš dělat spawn pointy, tak to tě bude zkracovat ta vzdálenost. No, to dělám, že jo, teďka. Však, to je dobře. Ježiš, já toho souseda na té střeše zabiju, já ho tam killnu normálně, ho rozežeril. Pojem hodím tu skleničku, kterou mám vedle sebe, já jsem se ztratil. Jo, ty jsi tamhle. Takže tam předu. A možná ti dám ještě den, aby jsme tam měli krásně. Tak pojď, pojď, pojď. Jo! Ne. Jo. Spam point. Fuck. Ježišmarja, tu ten konec neskočím, si až srandu, ne? A dobře, skáčeš, uvidíš. Myslím na to, že za chvilku bude konec, takže si odpočneš. No v tom Large Biomes to budu jenom přemýšlet, to si odpočinu, takže... jo lidi, za chvilku tam budem. Kurva drát. Tak co, kurva nebo drát? Boj. Kaš, šup, šup, šup. Co sleduješ? Jak jako co sleduju? No, co říkáš šup, šup, šup. Ne, jako já jenom, že tam za chvilku jsem. Pokud říkám šup, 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 jako. Tak poslední tři skoky lidi, čtyři. Dva, tak. Jeden. Yes! A teď dej C-čko na mě, aby to bylo nejvíc dramatický. Dobře. Hop. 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 A seš tu. Čus. Tak, okay, já tak. To přečtu. Dobře. Blahopřeju, úspěšně jste pokořili moji další mapu. Snad se vám líbila. Ano, vím, malinko delší, ale snad to... stálo za to, jinak spawn byl na souřadnicích X0 a Z8 a teď jsou X1753 a Z-2456, takže jste proskákali celkem dost a já tu nechal 6098 kolejí a 9921 bloku. Tak se když tak prosím mrkněte do statistik, kolik máte skoku, díky, hodně štěstí a u mojí další mapy zase někdy čus. Takže mapa dokončená. 8.4.2017 ve 21.10. Takže rok a čtvrt stará, takže kolik mám těch skoků? 811, co ty? Čumnu. Na jich budu mít 1147.
Okay. Tak pojď ještě tak zpátky, tak to ukončíme, ne? To video je to náš co nejkratší, ne? Proč si takhle ještě přidělávat čas a odebírat místo? Teď nemám spine point, jo? Tak... Můžem? Takže... Končí to. Tak jo, jak mi to tam úplně všechno končíme. Děkuji za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomeňte to hodnotit, rádi se vašu hodnocení přečteme. No, celkem zajímavá mapa, ne? No, zajímavá, já jsem úplně spokojený. No a zase tady někdy u další parkour mapy zatím. Ahoj. Ahoj.